Vítejte na tomto kanálu, kde oslavujeme Ješua Kristus. Mým přáním na tomto kanálu je, abyste přemýšleli mimo tuto pozemskou existenci a meditovali o duchovních a věčných věcech božích. Doufám, že budete pokračovat v této cestě, kterou ve vás zahájil Duch Svatý, abyste pokračovali v dalším hledání a poznávání Boha. Raději si čtete slovo Boží pro sebe, místo abyste věřili názorům lidí. Zde se ze všech sil snažíme sdílet evangelium Ješua Kristus v nejméně 38 hlavních jazycích. Téměř v každém videu sdílíme prostřednictvím Bible, že Ješua Kristus je Bůh a Spasitel. Překlad všech studií na tomto kanálu nějakou dobu trvá, takže se ptám, jestli umíte anglicky, podívejte se prosím na videa v angličtině, abyste se dozvěděli více o Ješua de Christ. Vezměte také v úvahu, že YouTube také automaticky překládá titulky do mnoha jazyků, pokud přejdete do části nastavení videa, které sledujete. Nachází se v sekci titulky. Doufejme, že váš jazyk je k tomu podporován. Doufám, že Duch Svatý Boží otevře uši a oči vaší mysli, duši a duchu, abyste mohli přijmout Ješua Kristus jako Boha a Spasitele. Pokud to není Duch Svatý Boží, který vám zjevuje, kdo je Ješua Kristus, pak vám nikdo nemůže zjevit to, co může udělat pouze Duch Svatý Boží. Duch Svatý Boží vám to také zjevuje prostřednictvím vzácného psaného Božího slova. Naším posláním je také to, že poté, co přijmete Ješua Kristus jako Boha a Spasitele, budete pokřtěni a stanete se informovaným učedníkem našeho Boha a Spasitele Ješua Kristus. Boží slovo jasně odpovídá na tolik našich otázek o Bohu a složitosti biblických témat. Bůh je nesmírně složitý, protože je nekonečný. Doufám, že v těchto studiích se dozvíte jen trochu o složitosti Boha. Ješua Kristus je extrémně složitý, takže o tom nemáte ani ponětí. Se naučme slovo Boží a doufejme, že vaše duše, duch a mysl mohou vidět jen nepatrný pohled na jeho nekonečnou přirozenost. To bude jedno z mnoha videí o jeho multidimenzionální Infinite Glory. Se podívejme, co Ješua Kristus řekl o tom, že je sám Bohem. Že zůstaňte naladěni. Pojďme společně na této cestě vědět více o Ješua Kristus a jeho složité, multidimenzionální a nekonečné přirozenosti a slávě. Vítej zpět. Chci poděkovat všem úžasným lidem z České republiky a všem, kteří mluví česky z celého světa. Děkuji moc za sledování videí na tomto kanálu. Protože připravujeme studia ve více jazycích, můžeme použít překlad Bible do jazyka dané země. Pokud se tak rozhodnete, použijte k porovnání písem v těchto studiích překlad podle svého výběru ve svém vlastním jazyce. Pokud věříte v Ješua Kristus, žádám vás, abyste udělali následující. Věnujte prosím několik sekund svého času odběru a lajkování videí, abyste vyjádřili podporu tomuto kanálu. Pomozte mi prosím co nejdříve dosáhnout cíle 1000 odběratelů. Pomocí tohoto kanálu můžete v komentářích zveřejnit krátké svědectví o tom, jak vás Ješua Kristus zachránil a změnil váš život. Vaše svědectví požehná někomu jinému, kdo si ho přečte, věřte tomu. Sdílíme s vámi Boží slovo, abyste mohli růst ve slově Božím. Zároveň vás varuji před doktrínami, které jsou v rozporu s Božím slovem. Budeme vás učit o jednotlivcích, skupinách nebo přesvědčeních, o kterých věříme, že jsou v rozporu se slovem Božím.
Žijeme v dobách velkého podvodu, takže je důležité, aby naším základem bylo slovo Boží a abychom byli vedeni Duchem Svatým, abychom se stali učedníky, kterými nás chce mít Ješua Kristus. Ješua Kristus řekl, jak je psáno. Matouš 28, verš 19 až 20. Čeština. Bible kralická. 19. Proto židouce učte všecky národy, křtíce je ve jméno Otce i Syna i Ducha Svatého, 20. Učíce je zachovávat i všecko, což jsem přikázal vám. A i já s vámi jsem po všecky dny, až do skonání světa. Amen. Těm, kteří jsou vedeni Duchem Božím, aby se dozvěděli více o Ješua Kristus, dovolte, abych vám řekl, že jednou z nejdůležitějších věcí, které byste měli vědět, je, že Ješua Kristus řekl o tom, že je Bůh. Ano, řekl to. Poslechněme si, co Ješua Kristus svými vlastními slovy říká o tom, že je sám Bohem. Je to tak jasně napsáno ve slově Božím, ale lidé si myslí, že jejich názory jsou důležitější než slova přímo od Ješua Kristus. Poslouchejme, co řekl Ješua Kristus. Zjevení 21, verše 6 až 8. Aramejské Bible v jednoduché angličtině. A on mi řekl, skončili. Jsem Alab a jsem Tau, zdroj a naplnění. Žíznivému dám zdarma z pramene vody života. A ten, kdo zvítězí, zdědí tyto věci a já budu jeho Bohem a on bude mým synem. Ale plachým, nevěřícím, zlým, poskorněným, vrahům, čarodějům, smilníkům, uctívačům modly a všem lhářům mají podíl na hořícím jezeře ohně a síry, což je druhá smrt. Teď si to poslechněte znovu. Toto řekl Ješua Kristus. Budu jeho Bohem a on bude mým synem. Sláva Bohu. Svědectví Ješua Kristus je víc než dost. Není nic nebo nikdo stvořen s vyšším svědectvím o samotném Bohu, Ješua Kristus. Navíc nám projevuje svou nekonečnost, když říká, že on je zdroj a naplnění. Ješua Kristus je zdroj a naplnění do nekonečna. V blízké budoucnosti zde budeme studovat, jak je Ješua Kristus nekonečným Bohem. Nevěřící nevěří v Boha, protože ve skutečnosti nevěří, že pro Boha není nic nemožného. Bůh zde byl v lidské podobě před více než 2000 lety. Bůh na sebe vzal lidskou podobu, kterou známe jako Ješua Kristus. Co je nemožné pro člověka, není nemožné pro Boha. Pokud nevěříte tomu, co je napsáno, že Ješua Kristus mluvil, pak je velká možnost, že k němu nepatříte. Napsáno v Jana 10 od 26 do 28. Čeština. Bible kralická. 26 Ale vy nevěříte, nebo nejste z ovcí mých, jakož jsem vám pověděl. 27 Nebo ovce mé hlas můj slyší a já je znám a následují tě mne. 28 A já tě život věčný dávám jim a nezahynout na věky, aniž jich kdo vytrhne z ruky mé. Mnozí začali jako křesťané a nyní jsou součástí skupin, které věří, že Ješua Kristus není Bůh projevený v těle. Odpadlík je někdo, kdo se obrátil zády k Ješua Kristus a už nevěří jeho slovům. Jak je psáno v písmu? Toto se nachází v Jan 6, verš 64 až 66. Čeština. Bible kralická. 64 Ale jsou někteří z vás, jež to nevěří. Nebo věděl Ježíš od počátku, kdo by byli nevěřící a kdo by ho měl zraditi. 65 I pravil, protože jsem vám řekl, že žádný nemůže přijít i ke mně, leč by dáno bylo od Otce mého. 66 A z toho mnozí z učedleníků jeho odešli zpět a nechodili s ním více. Sláva Bohu. Jak můžete vidět, slova Ješua Kristus nám může ukázat, kdo ho bude skutečně následovat, a ukázat nám ty, kteří odmítají jeho slova a již s ním nebudou chodit. Všimněte si čísla 666 ve verši ve spojení, když vidíte kapitolu 6 a verš 66. Podívejte se, co říkají písma, že tito lidé chodili s Ješua Kristus, ale protože nevěřili v jeho slova, už s ním nechodili. Je zajímavé, že odpadlík může být spojen se systémem ďábla, protože odpadlíci jsou zmíněni v kapitole 6, verš 66. Také všichni, kteří nevěří slovům Ješua Kristus, si neuvědomují, že v době jejich soudu je budou soudit slova Kristus Ješua. Ješua Kristus řekl, jak je psáno. Jan 12, verš 48. Čeština. Bible kralická. 48 Kdož mnou pohrdá a nepřijímá slov mých, má tě, kdo by jej soudil. Slova, kteráž jsem mluvil, ta těj souditi budou v nejposlednější den.
Pokud vám toto učení požehnalo a toto video se vám líbí, přihlaste se k odběru a dejte like videím na tomto kanálu. Pokud vás Duch Svatý přivedl k víře v Kristus Ješua, pak nestrácejte čas a přijměte Kristus Ješua jako svého Boha a Spasitele. Čím více budete naslouchat Božímu slovu, tím více víry získáte. Pro ty, kteří nejsou z Boha, se odvracejí od slova Božího. I kdo jsou z Boha, poslouchají slovo Boží. Ješua Kristus řekl. Jan 8 verš 47. Čeština. Bible kralická. 47. Kdo z Boha jest, slova Boží slyší, protože vy neslyšíte, že z Boha nejste. V těchto těžkých časech nechejte Ješua Kristus, aby vám dal odpočinek a pokoj s vědomím, že vložíte svůj život do jeho rukou a on vám dá věčný život. Pokud chcete přijmout Ješua Kristus jako svého Boha a Spasitele, dejte nám vědět a my se s vámi rádi pomodlíme za spasení. Vaše věčná spása je důležitá. Pokud věříte tomu, co jste dnes slyšeli, děkujte Bohu za život, který vám dal, a děkujte Bohu za jeho vzácné slovo. Vy jste dnes vedeni Duchem Božím, abyste slyšeli jeho slovo. Bůh žádá, abyste svými ústy vyznali, co je ve vašem srdci. Promluvte si v tuto chvíli s Bohem a napravte věci mezi vámi a Bohem. Nečekej na zítřek, protože pak nemusíš být naživu. Poslouchejte také následující. Římanům 10, verš 9 až 10. Čeština. Bible kralická. 9 totiž vyznáš-li ústy svými Pána Ježíše a srdcem svým uvěříš-li, že jej Bůh vzkřísil z mrtvých, spasen budeš. 10 nebo srdcem se věří k spravedlnosti, ale ústy vyznání děje se k spasení. Pokud jste připraveni přijmout bezplatný Boží dar spasení, pak začněte svou modlitbu nejprve tím, že přijmete, že jste hříšníci a zhřešili jste před Bohem. Potom požádejte Boha, aby vám odpustil všechny vaše hříchy. Potom poděkujte Bohu za Ješua Kristus a jeho smrt za nás. Požádejte Boha, aby vám dal svůj bezplatný dar spasení. Potom svými ústy vyznej, čemu ve svém srdci věříš, že zemřel za tebe a byl vzkříšen z mrtvých. Nakonec požádejte Ješua Kristus, aby vám dal věčný život, a požádejte ho, aby zapsal vaše jméno do knihy života. Děkujte Bohu za všechno a řekněte mu cokoliv jiného, co máte na mysli a na srdci. Dalším krokem je být pokřtěn a stát se učedníkem Ješua Kristus. V další studii v této sérii se podělíme o modlitbu za ty, kteří si přejí být vedeni v modlitbě, aby přijali bezplatný Boží dar spasení. Bůh žehnej vám a vašim blízkým.